Pro pana ministra. A ještě pro pana ministra Vesra je tady malá. Tak s panem hejtmanem máme tu výhodu, že jsme v Pardubickém kraji na termín. Pane ministře, toho správného a srdečního Bonapartistu nemůže více utěšit než koňák, který zdíval sám Napoleon Bonaparte. Děkuji. A stejně tak i pro vás na trošku zamlsání pár perníčků z Pardubického kraje. No tak prosím, zvláště když mi pan hejtman zkontroluje, že je opravdu z tohoto kraje, určitě já jsem víc, že to není zcela určitě výborné. Vážení vzácní hosté, pane ministře Bárto, pane ministře vážený pane ministře kultury, vítám vás zde jménem nejen svým, ale jménem občanského sdružení Nádraží Nedáme, i všech občanů Ústí nad Orlicí a vlastně i všech občanů České republiky, kteří podepsali naši petici za záchranu nádražní budovy, kterou za rok podepsalo 17,5 tisíce občanů. V roce 2003 jsem se naprostou náhodou dozvěděl o tom, že by tato budova měla ustoupit nově budovanému koridoru. Posléze jsem zjistil, že vysokorychlostní trati by neměla ustoupit, ale že zde byla jenom domalována kolej s pojezdní rychlostí 80 km za hodinu a všichni jsme byli přesvědčováni o tom, že není možné tuto budovu zachránit, protože brání stavbě koridoru a modernizaci trati. Žádali jsme Ministerstvo kultury o prohlášení budovy za kulturní památku, protože na budovu byla tehdy už vypsána demolice, respektive demoliční výměr. A až teprve za ministrování pana ministra Besra došlo k naplnění tohoto dvouletého boje, kdy v srpnu tohoto roku nabylo prohlášení budovy za kulturní památku právní platnosti. My jsme dostali jeden z těch prvních pozitivních signálů o tom, že i na ministerstvu dopravy sedí člověk, který má vztah k historii ve chvíli, kdy jste projížděl Ústím nad Orlicí a panem Slamečku jste byl přesvědčován o tom, že budova musí být zdemolována a sám jste pochválil tuto budovu i naši iniciativu, tehdy jste možná ještě o ní tolik nevěděl, že je potřeba tuto budovu krásnou zachránit a velmi se mi líbila vaše věta a vaše reakce, nevím, jestli budu přesně interpretovat, když se hovořilo o tom, že jsme žádali, aby k této budově byl postaven podchod a někdo to špatně interpretoval jako tunel a vy jste řekl, tak prosím vás, tunely my nestavíme. Takže já věřím, že se dočkáme rekonstrukce této překrásné budovy, která má v sobě zakleto tisíce příběhů a tisíce duší, které se tu loučily, zdravily, plakaly a vítaly. A je mi nesmírnou ctí a velmi si toho opravdu vážím, že i v dnešní době, která až tak úplně památkám mnohdy nepřeje a společnost úplně na principech úcty k historii v současné době nestojí, že jste se našli právě vy dva členové vlády, kteří řekli, ne, tuto budovu je skutečně nutno zachránit a modernizovat. Já vám tímto děkuji ještě jednou a budu se těšit na případnou další spolupráci v případě diskuzí o využití budovy. Stejně tak i vítáme vyhlášení nebo prohlášení o existenci mezirezortní komise Ministerstva dopravy a Ministerstva kultury, která by měla koordinovat další budoucnost této stavby. Děkuji vám ještě jednou a myslím si, že vám dvěma zejména zaslouží velký potlesk.
Dobrý den, já děkuji za ten krásný potlesk. Já bych jenom chtěl říct, že meziresortní komise nebude ustavená, ale že už byla ustavená před několika měsíci a že už pracuje a první výsledky její práce už jsme dnes prezentovali na radnici panu starostovi a všem přítomným, samozřejmě i panu hejtmanovi Martínkovi. Já bych chtěl říct, že jsem měl to štěstí, že jsem se stal ministrem kultury ve chvíli, kdy odborníci, kteří posuzují historičnost budov a význam památek pro budoucnost i pro historii, tak rozhodli o tom, že s konečnou platností potvrzují po línii těch administrativních kroků to, že by budova nádraží v Ústí nad Orlicí měla být ponechána tak, jak byla v tom prvním rozhodnutí pojmenována kulturní památkou. Kulturní památkou České republiky. Samozřejmě jedna věc je říct ano, bude to kulturní památka, druhá věc je říci, co s ní, co s tou kulturní památkou, co s tou kulturní památkou udělá. Víte, já jsem velice rád podepsal toto rozhodnutí a hned týden na to jsem oslovil ministra dopravy Víta Bártu v této věci, protože jsem si byl vědom, že jedna věc je zachovat kulturní památku a druhá věc je bránit kultuře provozu na železnici, která má mít maximální podporu a je to určitě skvělá varianta pro přírodu proti silniční dopravě. A my jsme si museli mezi sebou vyříkat a pan ministr se svými odborníky, zdali nám stojí za to skutečně neustoupit nádraží, budovu nádraží v Ústí nad Orlicí ponechat na tom místě, kde je a přitom nesnížit komfort cestujících na budoucí nové trati. Nejenom komfort cestujících, ale i komfort pro občany místa, to znamená komfort při odbavení, komfort při přechodu tratě pro děti a pro ostatní občany. A povedlo se nám najít určitý stupeň rovnováhy. Takže první výstup té meziresortní komise je ten, že skutečně budova nádraží, ta stará, která se teď nacházíme, není možné ji použít účelně pro tu novou trať. Na základě přání města, regionu a většiny občanů prioritu musí dostat koridor, musí dostat trať a samozřejmě i obslužnost mezi Prahou, Brnem a dalšími městy. My jsme dnes na začátku v podstatě toho, jak budovu využít. Na tiskové konferenci jsme říkali, budeme vděční za každý námět. Jedno je ale jisté, že Ministerstvo kultury, které prohlásilo tento objekt za kulturní památku, říká i B, říká, jak pomoci s financováním vlastníkovi v současné chvíli Českým dráhám, jak České dráhy budou přistupovat k zachování této památky, nejenom tím, že zde postaví koridor, ale zároveň pomohou naplnit zákon této země a postarají se jako vlastník o kulturní památku. Požadovali jsme po regionu, to znamená po panu hejtmanovi Martínkovi, po panu starostovi, aby tady pouštěčáci tu budovu měli ponechánu, aby dali náměty, jak dále její provoz a její využití naplnit. My jsme připraveni z pozice Ministerstva kultury, Ministerstva dopravy k investici do této budovy, k záchraně této budovy, ale to vlastní oživení té budovy a tu náplň, to bych prosím nechal na regionu, to bude další práce pro meziresortní komisi a mezi tím budeme chystat jednak finanční projekt a jednak projekt naplnění toho dalšího jejího bytí. Jsme moc potěšení, že nejenom ministři řeknou, my to uděláme takto, ale že i zástupci regionu, jak kraje, tak obce řekli, ano, my jsme připraveni se podílet na tom budoucím využití a na budoucím provozu té budovy. Takže děkuji za to velice vřelé přijetí a věřte, že budeme dělat všechno pro to, aby k tomu, co tady dnes říkáme, jsme velice rychle přistoupili i z té praktické stránky věci a přeji panu ministrovi, jak ten koridor se podaří postavit co nejrychleji, ten je priorit. Tak já musím poděkovat nejenom za všechen ten potlesk a za slova chvály, které tady zazněly. Já si dovolím především zopakovat ty klíčová fakta.
Tak zaprvé opravdu, jak jsme řekli, hnedka, když jsme vstoupili na nádraží, vlak přes kulturní památku nepojede. Za druhé, nicméně už příští rok začneme stavět tak, abychom zrychlili dopravu v tomto úseku, který si jednoznačně zaslouží rychlou investici. Připomínám, že se nám podařilo najít takové technické řešení, které zachová nejenom kulturní památku, ale přesto Pendolino. Zde bude jezdit maximální, tedy 160-kilometrovou rychlostí. A ostatní vlaky zde budou jezdit 130-kilometrovou rychlostí. Jinými slovy řečeno, našli jsme vyvážené řešení, které není prospěšné jen kultuře, ale i dopravě. A samozřejmě je pravdou, že budeme složitě hledat využití této budovy, protože z jedné strany zde bude velmi rychlý, intenzivní provoz, z druhé strany musíme počítat s tím, že pro využití této budovy bohužel nemůžeme jaksi zachovat ten původní účel, protože zrychlení, efektivita plus další bezpečnostní otázky neumožňují, aby tato krásná nádražní budova jaksi dále sloužila svému účelu. O to více jsem velmi rád, že pan starosta, pan hejtman přislíbili, že se ekonomicky budou podílet na tomto projektu, který bude vyžadovat nejenom investici z hlediska opravy, ale i z hlediska provozu. A já jsem nesmírně rád, protože dneska se zde potkáváme v takové zvláštní atmosféře. Já ještě před volbama s panem Dianem jsem o tomto problému slyšel. Pan Dian je dnes nejenom z pozice věcí veřejných ten, který se na mě mračí, jestli konám, ale zároveň ten, který je šéfem té mezirezortní komise, která musí teďka dohlídnout a postupovat tak, jak jsme si slíbili. A to je samozřejmě věci milé, tak jak se jednotlivé aktivity, jednotlivé snahy potkávají u konkrétních výsledných kroků toho, že příští rok začneme stavět a zároveň pan ministr Besser dá prostředky na studii stavebně historickou k tomu, abychom mohli i v této budově konat ty konkrétní kroky kupředu. Já ještě jednou všem moc děkuju. Děkuju panu ministrovi. Děkuju všem snahám i těm petičním, protože to, že vůbec zde dneska stojíme, tady už jsme dneska stát nemuseli. Ta budova tady už možná vůbec nebyla. A to, že kus té historie tady zůstal, kus té historie zůstal i za cenu určité historie, tak já jsem dnes rád, že při tom kompromisu a toho, té reality, která tady je, je něco, co přiznávám můj vzor Karel IV. Z jedné strany stavěl ty cesty a z druhé strany stavěl ty kostely. A je pravdou to, že pro České dráhy, pro historii a kulturu Českých dráh, zachování tohoto krásného nádraží je takovým symbolickým kostelem, symbolickým místem, ke kterému i současná veřejnost a především ty naši členové Českých dráh mohou se ohlížet, jaké to jejich povolání má krásnou historii, jakou to jejich povolání má krásnou kontinuitu, že tady bude to Pendolino jezdit 160 km a přesto tady bude stát ta budova, která obsluhovala tu dopravu před mnoha a mnoha lety. Děkuju. Rád dal slovo panu hejtmanovi Radku Martínkovi. To nejen z toho důvodu, že je hejtmanem, ale také proto, že se několikrát vyjádřil, aby se to tady zaznělo a možná, že to znovu dneska potvrdí, že kraj nás, iniciativu ani město Ústí nad Orlicí v ozovkách v tom nenechá, takže pane hejtmane, dovolte, já vám na slovo děkuji. Děkuji, já jenom krátce. Já bych chtěl oběma ministrům poděkovat za to, co tady vidíme. Tak jak jsem říkal, už na radnici není běžné v našich podmínkách, aby dva ministři řešili společně jeden problém, byť dejme tomu marginální, ale myslím, že je důležitý ten symbol. Jsem vděčný za to, že se bude dál stavět koridor, jsem vděčný za to,
že tahle budova zůstane na koncem historik, že, tak podej bych nebyl vděčný. A Pardubický kraj zcela určitě, tak jak už to přislíbil několikrát, bude spolupracovat s městem, pokud bude využití této budovy z hlediska turistického roku. Máme určité grantové programy, kterými to můžeme podpořit, stejně tak na památky máme být mnohem drobnější prostředky, než má Ministerstvo kultury, ale také máme určitý grantový program, který může přispět. Teď dovolte, abych dal slovo panu starostovi Petru Hájkovi. Já opravdu jenom velice krátce, protože všechno tady bylo řečeno, všechno tady padlo. Spíš to odlehčím, pan ministr kultury mě bude rozumět. Já jsem sice člověk spíš kulturního ražení, ale dovolím si použít sportovní terminologii. Dnes na radnici byl pomyslný míček odpálen z tyčka, leží nám na fairwayi. Víme, že jdeme společně ke druhé ráně a naší snahou bude jamku zahrát v paru. Já jsem tomu dobře rozuměla, co jste říkal, znamená to, že vy plánujete, že tato budova nebude výpravní? Bohužel nebude, protože ty technické podmínky, ale i bezpečnostní podmínky v momentu, kdy tímto místem budou projíždět vlaky výrazně ještě rychleji než v současné době, kdy budeme muset upravit celou tu trať tak, jak je, tak dokázali jsme najít takové řešení, aby ty vlaky tady nemuseli přibrzďovat. To byl vlastně ten původní důvod, proč byla ta vize zbořit tuto budovu, protože narovnání té trati pro to, aby tady vlaky mohly jezdit rychleji, je nezbytností. A zde bude docházet k velmi zásadnímu technickému řešení, které umožní zachování této budovy a přesto zde pendolina budou moci jezdit 160 km rychlostí. Je nutno si říci, že každá minuta, na kterou my se snažíme získat na železnici, je naprosto zásadní k tomu, abychom omezovali silniční přepravu a podporovali jsme železniční přepravu, protože každá minuta v tom součtu kilometrů, která je z Prahy kupříkladu do Ostravy nebo z Prahy do Brna, vytváří ten základní konkurenční otazník, kde dnes rychlost je často podstatnější než vlastní náklady na přepravu. A tak jako ku příkladu výstavba železnice a oprava železničního koridoru z Prahy do Českých Budějovic znamená v následujících několika málo letech to, že z hlavního nádraží v Praze do Českých Budějovic se jednoznačně přesunete výrazně rychleji, než když pojedete autem. Tak stejně tak, ku příkladu, toto místo z hlediska opravy je zásadně o to, aby jsme o přibližně 3 minuty zkrátili cestu z Prahy nejenom do Ostravy, ale i ku příkladu do Brna. Toto je naprosto zásadní místo z hlediska dopravy, železniční dopravy v České republice. I z tohoto hlediska, z tohoto významu, já jsem velmi rád, že když jsme našli to závažné technické řešení, tak přesto příští rok začneme stavět. I to je pro českou dopravu, pro místní občany, pro pana starostu velmi důležité. A to, že jsme našli takové řešení, které je s úctou ke kultuře a přesto nebrání novým trendům a potřebě stále rychlejší společnosti, což možná i v tom paradoxu, jako úcta k historii a přitom přesouvat se rychleji, jsou zajímavé symboly, které se v tomto zajímavém místě budou o to více protínat. Pane ministra, vy jste říkal, že se ta studie zadá už letos nebo kdy? Tak já bych upřesnil, stavba, o které hovoří pan ministr Bárta, je stavba koridoru. To je věc, která je financovaná ministerstvem dopravy a já bych... Mohu podle svého podět, že se to... Ne, rozuměl jsem velmi dobře, ale napadlo mi při hovoru pana ministra Bárty, že by bylo dobré toto upřesnit. To znamená, jedná se o koridor, o obslužnost Ústí nad Orlicí, o nádraží, to budoucí, to nově obslužné.
to, co je v této budově jako primárním zadáním pro mezirezortní komisi na podzim po prohlášení památky, kulturní památky tohoto nádraží, tak bylo, aby mezirezortní komise uvažovala o maximální využitelnosti této budovy pro obsluhu. Bohužel to nelze z technických a bezpečnostních důvodů v žádném případě udělat. My začínáme na ministerstvu kultury, okamžitě uvolňujeme prvních 150 tisíc korun na stavebně historický průzkum této budovy, co ta budova unese, aby mezirezortní komise a samozřejmě i s přispěním všech iniciativ mohla navrhnout to, co zde ve finále bude. To znamená, další finanční prostředky pak půjdou podle toho, jaký projekt, jaká náplň té budovy v podstatě do budoucna bude. Samozřejmě, že uvolnění prostředků, na kterých také hovořil pan ministr Bárta, příštím roce je věcí v tuto chvíli o tom součinnosti ministerstva kultury a ministerstva dopravy. Musím říct, že vzhledem k investici, kterou navíc bude ministerstvo dopravy dělat do koridoru, bude toto z převážné části úkolem mého ministerstva a programu, které jsou v našem resortu. Dále je potřeba říct tu věc, že jste říkala, že toto nádraží nebude výpravní. Já bych si strašně přál, abychom tu náplň našli, abychom finance, které vidím, tak aby byly účelně využity a aby nebylo výpravní, když teda nemůže být výpravní, aby bylo nadále výpravné. Na závěr, abych dal slovo panu Pavlu P. Rýsovi, prezidentovi Asociace Sdružení pro ochranu a rozvoj kulturního dědictví. Prosím, pane předsedo. Já děkuju. Já bych chtěl říct jednu věc. Zřejmě pan ministr kultury netuší, že pan ministr dopravy připravil po něj ještě jednu spolupráci, která si nastane mezi vámi. A za to bych chtěl zároveň poděkovat panu ministru dopravy, že začal jednání ohledně vlečky v Kysáce. A tady samozřejmě vidím prostor zase po spolupráci vás obou, protože v tuto chvíli dneska máme 10 000 podpisů na petici za chrání vlastně Kysavka a myslím, že to bude dohromady velice fungovat. A já vám děkuji za to, že jste první minister, který začal jednat o to, aby doprava minerálky byla na vlečku a mohli se uvolnit to vlastně. Já jenom doplním, že to je pilotní projekt pro podporu CD Cargo, abychom dostali více přepravy na železnici a musím říci, že tak, jak s jednotlivými hejtmany jezdím do krajů, tak po novém roce jsem byl s panem hejtmanem Karlovarského kraje společně v Kyselce a já, když jsme dneska pili tu matony u pana starosty, tak jsem si na to vzpomněl. A děkuju vám, pane profesore. Velmi děkuju. Já vám taky děkuju za to, že jste takhle to rozjel. Já bych jenom chtěl pana profesora ujistit, že nejsem překvapen tím, čím budu osloven. A chtěl bych zde říct jednu paralelu. Víte, toto nádraží, tato budova má ještě při tom všem neštěstí, velké štěstí, v jakém je stavu. Na rozdíl od lázní Kyselka. Tam samozřejmě to rozhodování bude mnohem těžší, ale přístup ministerstva dopravy dává naději. Čili jsem informován rovněž s panem hejtmanem Novotným, jsme na toto téma nejen s ním hovořili. Tak teď bych dal skoro vždycky budu. Jan Pokorný, Hrdecký deník, dobrý den, pan ministři. Poprosím o odpovědi na dva stručné dotazy. První z nich je, v říjnu loňského roku jste tedy deklarovali poprvé to, že se pokusíte budou zachránit. Tehdy bylo řečeno, že finanční prostředky budou uvolněny zejména z havarijního fondu ministerstva kultury, nikoli z ministerstva dopravy, tam nebyla řeč ani o koruně, a s možností financování z Evropské unie. Takže můj první dotaz je, jak to momentálně vypadá s možností financování záchrany této budovy. Zatím padlo krát 150 tisíc na nějaký průzkum. Prosím, kdybyste dobře poslouchal, tak ne na nějaký průzkum, ale stavebně historický průzkum, což je velmi důležité a odborné stanovisko, které potřebujeme získat, abychom věděli, co si můžeme v této budově s odpuštěním
dovolit z jejího stavebně historického hlediska. To za prvé. Není to jenom 150 tisíc korun, zkuste říct panu starostovi, aby je okamžitě uvolnil, čili je to 150 tisíc korun českých, které by nám měly během 3 měsíců říci, co můžeme v této budově dále dělat a vymýšlet. Zdroje, které má Ministerstvo kultury na ochranu historického dědictví a kulturních památek, tak jsou rozděleny a jsou možné čerpat ze 4 základních programů. Já jsem řekl, ten nejrychlejší, který může nejvíce ovlivnit vedení ministerstva, je havarijní program, ale my v tuto chvíli stojíme v budově, kde nemusíme okamžitě zahajovat havarijní sanace a havarijní opravy, čili bychom sami porušili i pravidla tohoto programu, a to takovýto projekt, který má podporu 2 ministrů, si v žádném případě nemůže vyvolit. Pozitivní zpráva, kterou jsme na podzim nevěděli a o které můžeme hovořit a hovoříme, je to, že během 3-4 měsíců bude specifikována a vypsaná další, mám pocit, že už 5. výzva takzvaných norských fondů Evropského hospodářského prostoru, a Ministerstvo kultury má v tom předkole přiděleno 18,3 milionů euro, což je částka, která bude moci podpořit mnoho takových projektů, jako je právě záchrana budovy v Ústí nad Orlicí, ale musíme najít duchaplné využití a duchaplný projekt. A samozřejmě v dalším můžeme hovořit o tom, že kdo je vlastníkem kulturní památky, v současné chvíli jsou to České dráhy, za její stav jsou zodpovědní České dráhy, a já vlastníkovi slibuji, že z prostředků a prostřednictví Ministerstva kultury a platných programů a zákonů budeme nápomocní. Druhý úplně stručný dotaz, který je směřován spíš na pana ministra Bártu. Hovořilo se o tom, že výstupem mezi rezortní komise je skutečnost, že tato budova nebude nadále výpravní v té nové podobě. S tím souvisí dotaz, který tady ještě dnes nepadl. Počítá se tedy s výstavbou nové výpravní budovy, nebo s jakým řešením přišla v tomto ohledu mezi rezortní komise? Tak toto téma se nedotýká mezi rezortní komise a celý projekt v rámci rekonstrukce v následujících týdnech představíme. Je zapotřebí říci, že 2miliardový projekt, který tady zahájíme příští rok, si zaslouží trošku ještě jiný formát, než jenom uhel této byť významné budovy a byť zásadní otázku, která se tohoto nádraží dotýká. A dámy a pánové, já se musím rozloučit, omlouvám se, máme dnes nabitý program a já ještě jednou mám potřebu na závěr poděkovat paní režisérce, panu ministrovi, správě železniční dopravní cesty, panu hejtmanovi, panu starostovi, mezirezortní komisi, že místo toho, aby se tak jako často slibovalo a nic nedělalo, takže se intenzivně pracovalo a pracuje, a že všichni ustupují ze svých pozic, všichni musí hledat určité kompromisy, které jsou věci prospěšné, a historie a přesto pokrok a rychlost se dokážou v tomto nádherném místě potkat. Děkujeme, pane. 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 Děk